Štědrý večer na dvojce. Přišel změnit svět lidí. Legenda, historie i živý odkaz. Největší hvězda české pop music a vánoční tradice. Karel Gott opět zazáří v Lucerně. Lidé, kteří rozdávají radost navzdory osudu. V dokumentu Olgy Špátové. Radostné svátky přináší i soubor Chorea Bohemika a jeho koledy. Ježíš, vánoční koncert Karla Gotta, Potmě světlo a koledy se souborem Chorea Bohemika. V úterý večer na dvojce.